Podařilo se vám uchytit kučeru Tomáše, borce dnešního zápasu. Co říkáte na výsledek tohoto zápasu 10-1? Tak výsledek je jednotačný, no. Já bych tomu chtěl říct jedno, kluci se snažili. Já si myslím, že tam nechali všechno. Do půlky zápasu vlastně vývoj byl vyrovnaný. A co říkáte na výkon brankáře? Brankář nás podržel, jo. Patří velký dík, já doufám, že přijde znova. To panovali už tady takových řečí, že už také z Edmontonu Erika Novotného, obránce. Vy dnes odehrál výborné utkání, co k tomu říkáte vy? Já bych tomu chtěl říct, no. Erik je významný, no. Má své přednosti. Hodně brusí popředu pozadu. Osobní souboj mantinelů. Já si myslím, že Erik je tady hodně platný hráč a je to vidět na ledě, no. Tak doufejme, že vám může pomoci v dalších utkáních. Teď vás budou čekat spíše soupeři ze spodní části tabulky, tak snad už konečně začneme bodovat. Já myslím, že body se začnou sbírat teprve. Určitě jste říkal, že vás u televizních obrazovek sledují hodně faninek, tak jestli chcete něco poslat tý svojí. Jak říkám, no, tak určitě jich je hodně, vím, já bych... Konkrétně? Teď rád.